Ahoj, Ralfe. Ahoj, Radigaste. Co potřebuješ? Přišel jsem z práce a mám docela žížu. No, tak to není vůbec žádný problém. Dneska tady pro tebe mám tenhle braník. Není to žádný zázrak, ale na dobrý popití to postačí. Tenhle braník ale vypadá trošičku jinak. Tohle je totiž ležák. Tohle je o něco silnější než klasický braník. Ale má taky plnější chuť a je dost dobrý. Aha. Dostaneš se do něj úplně jednoduše. Stačí si vzít nějaký pevný předmět, takhle ho zapřít a zatáhnout máš to. No super, děkuju ti, Ralfe. Nemáš vůbec zač. Myslím, že se do ní zvládnu dostat. Oho, přesně tak. Tak na zdravíčko, ať vás nemusí přijít pozdravovat pan Salery. Tak tomuhle se říká žíža po práci. A vy diváci z té Radigasta, nezapomeňte ho sledovat, protože jeho content je moc dobrý.